rádně jsme nastartovali sezónu, ale jak takový říkáme, takový to starý naše otřepaný tady v týmu máme pořekadlo, zajíci se počítají až po honu, takže určitě nechceme jako usnout na vavřínech a máme spoustu šikovných kluků a hlavně tak jako loni prostě máme rozprostřenou tu útočnou sílu do všech bych řekl těch formací a taky od každého to očekáváme prostě, aby hrál týmově, hlavně prostě jeden za všechny, všichni za jednoho, ale přijdou zápasy, kdy prostě i na jeden, na dva góly, jako loni potom v tom play-off jsme hráli na jeden, na dva góly a to musí umět i dodržovat tu týmovou disciplínu směrem dozadu. Tu naší obranu prověří ta druhá část a potom to play-off, tam přijdou těžší soupeři v té nadstavbě a budeme tu obranu asi víc potřebovat, tak teďka se chceme zaměřit spíš na zlepšování se v té obrané fázi. Co